třetí vítězství nad Žďárem, jak moc to bude třeba pro sebe vědomí v kabině? Jo, já myslím, že teďka se ta nálada vylepšila, teď tam panuje taková ta vítězná atmosféra, jo. Jako pomohlo nám to určitě, myslím, a se můžeme od toho odpíchnout dál. Dal druhý gól, mohl bys to nějak popsat situaci? Druhý gól, jo, to bylo, jsem dostal puk a hned na mě LB, jak jsem se takhle opodil u mantinel a jsem udělal takovou zvratnou bognu. No a měl jsem tam před sebou místo, jak jsem jel a vystřelil jsem a jo. Vlastně, jaká byla pak nálada v kabině potom po té první třetině, přece jenom vedení 2-0, trošku nervy, takže já mám nějaký čas. Jo, tak ono, když vedete o dva góly, tak je to už hrajete jak klidnějc, ale řekli jsme si, že nesmíme podcenit, že oni zatlačí taky, ale nějak jsme to udrželi a vyhráli. Vykázal jste třeba z toho prvního zápasu, který jste ve Žďáře taky vyhráli? Ten ve Žďáře, tam byl hodně bojovný, to bylo 5-3, ten byl hodně bojovný, tenhle ten jakože taky, ale oni nedali ani gól, takže se nemohli nějak, jakože nemohli se, nevím, jak bych to řekl, odpíchnout nějak. Příští kolo, další nějaký zápasy, jak do toho třeba nastoupit a co třeba by se z tohohle zápasu tam mělo přinést? Mělo by se tam přinést ta bojovnost určitě, jo. My jsme bruseli, bojovali a moc jsme nepouštěli takovým velkým šancím. Jako párka nás tam taky zatlačili, ale naštěstí nebyl gol. Dominiku, dneska jsi to zavřel, jaký jsou vlastně pocity po té první nule? No, konečně přišla, jsem ani dlouho čekal. A není ani tak důležitá nula, ale výhra. Na začátku Žďár docela tlačil, pomohl ti to třeba to, že se dostal do tempa? Jo, tak tam měl první dvě střely, rychlý a pak už nic moc, nešla zase v druhé třetině a třetí. Kdybys měl vypíchnout nějakou situaci, kde jsi fakt jako zapotil, nebo nějaký zákrok, který si ti opravdu povedl, který by to byl? No, asi když v druhé třetině ujel a jsem tam nějak chytil. Vlastně, já jsi vrátil do branky po jednozápasový pauze, věřil jsi třeba trošku, že jsi odpočal, tak? No, tak ani ne, tak nějak na stejno pořád. Jaký to vlastně bylo proti tomu Žďáru třeba, v čem byl jakoby jiný ten zápas pro tebe jako pro golmana oproti tomu prvnímu, který jste tam vyhrál? Teďka v prvním zápase stříleli ze všech stran, hlavně z těch blbých úhlů a teďka to ani tak nestříleli, spíš kombinovali. Evidentně máš dneska zavírací den, zasínáš světla, nepouštíš góly. Čím to je vlastně? Vyspal jsi dobře? No, asi jo. Tak jako, teďka vlastně vás čekají další zápasy. Myslíš si, že ta nula tě třeba může nakopnout, že si budeš víc věřit té bráně? Jo, určitě. Doufám. K tomu. A jasně. A vlastně, kdyby si měl jakoby vypíchnout jedno ze soupeřů, který ti jako opravdu sedl jako golmanovi, že ti proti němu chytalo dobře, který by to bylo třeba? Tak ten Žďár určitě a pak Pardubice asi. Příští kole další těžký zápas, jak se na něj budeš třeba připravovat a co bude důležitý tam v tom zápase? Tak zase plnit si to, co jsme dělali v tomhle zápase, nedělat zbytečné chyby a tak.